Není většího odborníka na tiramisu, než jsem já. Takže pojďme si jí spolu připravit. Já ji teď nově dělám v tomhle stroji, dřív jsem ji normálně dělala ručně, ale začala jsem tam dávat vajíčka a dřív jsem i ty vajíčka upravovala vlastně nad párou vodní, v té vodní lázni, ale tenhle stroj mi to docela dost ulehčuje. Šla se to 6 minut. Tenhle kotel kávy, jestli se ptáte, jestli ho bylo moc, ano, bylo ho moc. Do něho jsem přidala vlastně 2 až 3 ty víčka amareta. Hned jsem si samozřejmě do toho položila okraj svetru, takže jsem si dala tiramisu. Ano, tiramisu jsem si dala. Tady vám ukazuju, by the way, jak to brutálně našlehalo, mega hezky. Máma nemá ráda slovo brutálně, takže to extrémně hezky našlehalo. Ale každopádně jsem si tam položila ten svetr a dala jsem si proto zástěru. Tady přidáváme zase 2 víčka amareta, vanilku a konečně jdeme na ty piškoty podlouhlý. S těma malinkatýma je to taky dobrý, ale prostě s dlouhýma je to vždycky lepší. Tady to konečně došlehalo, já jsem z toho úplně perfekt, prostě nádherně šlehá, úplně bez práce, konečně mě nebolí ruce, musím to samozřejmě ochutnat a podle mýho výrazu můžete vidět, že to je úplně úžasný. Přítel taky šel ochutnat, schválil to, ptal jsem se, jestli to ještě nemám dosladit, ale říkal, že ne, že to je dobře sladký. Já jsem odborník na 2patrový tiramisy, prosím vás, takže u mě to je piškot, krém, kakao, piškot, krém, kakao, jo, je to nejlepší, takhle se to prostě dělá, já jsem odborník na to, já fakt vím, o čem mluvím. Tak, tady vám ji ukazuju, jak je krásná, společný ochutnám, je fakt výborná, takže si dejte tiramisu. Bye.